Tento školní rok byl pro mě hrozně vyčerpávající a hlavně jeho závěr. Takže první věc, kterou jsem po začátku prázdnin udělal, bylo to, že jsem odjel se zregenerovat do Alp. Tradiční vstávání v 6 ráno, ranní přejezd přes Duhovnické nádrže, koupě rakouské dálniční známky, všechno šlo skvěle, než jsme potkali tohle. Yes, stáli jsme tam skoro 2,5 hodiny, protože tam někde zhořel kamion a potom druhá nehoda byla, že se srazily 2 auta v té koloně, což je super. Takže jsme samozřejmě museli předělat naše plány a prohodit výlet na první a poslední den. Díky bohu jsme ale i přes všechny komplikace dojeli na místo našeho prvního výletu a mohli si dát rozehřívacích 30 km s převýšením 750 metrů. Přátelé, někdy to zkuste. Na kole nebo při běhu si vaše hlava opravdu odpočine. Zbytek těla sice moc ne, ale hlava jo. Tohle je jezero Laudachse. No, vypadá hezky, co myslíte? Takže doporučuju. Příjemná trasa 60 km s převýšením 1070 metrů. Mimochodem, kdyby vás zajímaly trasy, které jsme jeli a které máme naplánované a uložené, v popisku bude odkaz na složku, kde je všechny najdete. Proč jsme tak vylezli na další obrovský kopec, konkrétně na 2000 vrchol Schermberg. No, chodit pěšky po sněhu v létě bylo trochu nezvyklý, ale výhledy z vrchu fakt stály za to. Poslední den jsme vyrazili na jezero Wolfgangse. Dreams holding us closer.
Dámy a pánové, tohle byl můj výlet do Rakouska. Já věřím, že se vám video líbilo. A ještě taková otázka na závěr. Věděli byste, co je tohle a na co se to používá? Napište mi odpověď dolů do komentářů a samozřejmě můžete přihodit i názor na tato video. Takže už se s vámi loučím, užijte si své prázdniny a mějte se krásně. Ahoj.